Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista. Občanský lobista. Možná jste taky někdy byli lobisté, když jste v hospodě hučeli do starosty, aby fotbalistům přidala nové dresy. Ale i kdybyste takhle lobovali za tisíce fotbalistů, pořád jste lobisté za privátní zájmy. A je dobře, že takové lobisty máme. Někdo tomu starostovi totiž musí vysvětlit, že ty nové dresy jsou důležitější než super odlehčená hadice pro hasiče. Ale ty nové dresy, to se platí z daní nás všech, nejenom z daní fotbalistů. Takže každý musí mít možnost přijít a lobovat za dresy, proti dresům, za hadice. A o tom, komu se dresy koupí, o tom se musí rozhodovat pod dohledem veřejnosti. Musí existovat záruky, že se místo dresů nekoupí paní starostové norkový kožich a že když se koupí, tak se na to přijde. A že když se na to přijde, že se to nezávisle vyšetří. A někdo za to ponese odpovědnost. Třeba díky registru smluv se můžeme všichni krásně podívat, jestli se místo dresů nekoupily norkové kožichy. Díky zákonu o svobodném přístupu k informacím se kdokoliv může zeptat, kolik ty dresy stály. A díky evidenci skutečných majitelů se všichni můžeme podívat, jestli peníze za dresy náhodou neputovaly firmě na Bahamy, která tam šije norkové kožichy. A nejvyšší kontrolní úřad pak může přijít a podívat se, jestli ty dresy náhodou nestáhly víc než norkové kožichy. A díky těmhle opatřením je lépe chráněn občanský zájem, tedy aby se s našimi penězi nakládalo efektivně a aby se k nám stát choval férově. Nakonec totiž díky odpovědnému hospodaření a svobodnému přístupu budeme moct koupit dresy i hadice nebo se rozhodnout, že se nejdřív opraví záchody v obecní domově důchodců. A za to lobujeme s kolegy v rekonstrukci státu. Za to, aby si každý směl lobovat za co chce a aby se peníze nás všech nerozkutálely za velký vyvolený v Toskánsku. A vy můžete s námi.